Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Hry Total War Warhammer 2 z našeho lesplaye za trpajzlíky. Král Thorgrim Nevraživec si vezme zpět, co je právoplatně naše, a to horu Gundbad, která je okupována zelenými kůžemi. Trošku mě teda děsí ten jeho level 1, ale no, uvidíme. Jop. Ale bude trošku jiný kafe, než za Grombrindala. Ale bude trošku jiný kafe. Tohle bude možná kafe na přirozený ztráty. Uvidíme. A doufám, že snad nikde nemá žádnou armádu jinou. Snad ne. No a co s tebou, chlapče? S tebou zatím nic. Okry, ty hezky verbuj a... My tady v podstatě teďka asi úplně nic dělat nemusíme. Ten jde na průsmyk smrti, což je super. Karak 8 vrchulků, ta provincie je v podstatě naše až na ten Dringo, prostě tohle, a tak. Co zde? Zde něco takového, zbrojnice. Něco takového. Na něho, na ty gyrokoptery, pak potřebujeme inženýrskou dílnu a síň cechu inženýrů, což je tohle, Mr. Engineer. Tyhle dvě budovy, že bychom tady postavili. No, jako každopádně na to nemáme prachy, že? To jen tak jako přemýšlím do budoucna, ale... Uvidíme. Grimgor se nám stahuje. Což se mi nechce líbit. Protože je daleko od Grombrindala. Že bychom tam poslali tohle? Jen by ho mohl sejmout, nebo mohl by se mu připlést. Hele, Karak Zorn, jsme se. Vysoký uzly. Jo, to je přesně to, co říkám. Warhammer 2 má zprasenou umělou inteligenci. A opět útočí. Opět obránce útočí, to je snad vždycky obránce útočí. Ať už je to pro něj výhodný, nebo je to pro něj nevýhodný, obránce prostě útočí. V tomhle momentě by bylo pro něj výhodnější zůstat za hradbama a bránit se, měl by větší šanci, že vyhraje. Samozřejmě já bych ho třeba vyhladověl, že jo, asi, nevím, jestli bych to úplně bojoval, ale... Měl by větší šanci prostě. Takhle. Oh. Šajt. Oh, dobře, pánové. Oni mají štíty? Mají zbroj a štít. Posily jsou ale právě lepší, že jo? To znamená, my to budeme muset v podstatě obrátit, tu naši... A my to dáme čelem, my se postavíme sem, holec. Tak. Dobře. Vši dlouhovou sí budou tvořit obranu zde. Naši kušníci
se postaví za něm. Další válečníci. Půjdu takhle. Co s tím kanónem? Ale jako má hezký nástřel. Jako přestřelej to v pohodě, takže se asi nemusíme bát úplně. Tak, katapulty dáme vedle toho. Počkej, jo, dobrý. Jsem si myslel, že to je opačně. A naše horníky dáme semhle. Tak. Král. Na druhou stranu králi. Na druhou stranu, prosím, pěkně. Ach jo. Ten by snad i na téhle úrovni měl být dostatečně silnej. Naši puškaři by mohli vypálit takhle nějakou tu salvu. Hele, tebe... Vás dáme sem. Tebe dáme sem. A... Vás dáme... Vás asi otočíme pak v zápětí. Tak. Připravte se. A... Hrajem... Pál, už pálej, super. Super, ale vy palte spíš na ně, já vím, že jste lepší vůči větším jednotkám, ale palte na borce. Hezký zásahy, pánové. To jsou krásný zásahy. Jsou krásný zásahy. Au, tady ten kopec nás trošku trápí, to nevadí, ale hned jak přijdou na kopec, tak dostanou na budku. Ale čekejte, hoši, čekejte. A palte. Palte, to je... Zpět. Ou. Pal. Zpět. Dopředu. Pal. A lučišníky palte. Ať dostanou trošku na budku, hoši. A stáhnou se. Tak, vy se hlavně stáhněte. A vypalte. Tak. Vyčekejte na rozkazy. Tady se blíží, dobře. Bych potřeboval počkat, dát rozkaz, aby vyčkej 3 sekundy a pak zautoč. Jo. Vy hoši, přestaňte pálit, protože to je docela nevýhodné. Pusťme to zpomaleně, protože já potřebuji teďka hlídat 2 fronty. Musíme vyřešit rychle tuhle část, takže vy se otočte, vy zastřelte tyhle ty parchanty. Vy se rychle sformujte, protože tady na nás útočí docela dost těch jednotek.
To mě trošku trápí, takže se králi přesuň. Vy charge, vy mrskněte to tam, vypalte, vy se přesouváte, to je super. Trolové utíkají, vypalte na ty střelce, to je taky paráda. Vy palte na ně, vy zautočte tam, tady nic. Tady ten hrdina jich? Ale to je nějaký. Jenom ten. Sem na tyhle zautočte. Olala. Zautoč na něho. Tak, výborně. Vás budeme potřebovat. Nebudeme asi potřebovat. Vy zkuste zabít tyhle. Vy se otočte a pojďte semhle. Jedna jednotka spotřebovala munici. Střelci? Ne. Tyhle. Dobře, vy pojďte semhle. Tak, výborně. Vypalte na ně. Všichni na jeden regiment teďka. Super. Dobře, pustíme to zase. Ne? Pustíme to. Tak. Tenhle regiment je nějaký aktivní, zasypte ho šipkama. Tak, útok, horníci. Palte. Výborně, toho lorda zabijte, vy se stáhněte, držte pozice, vy zautočte. Vy se přesuňte. Ty střelci už zdrhaj, palte. OK, z nějakého důvodu se mi označili úplně všechny jednotky a všichni útočí na jeden regiment, no, protože proč prostě ne, že? Ty kráso, no tak to je dobrý fail. Tak. Palte. Jo, zpět. Oni se nějak stáhli a zase sformovali, to není hezký. No, ty parchanti tady dělají problém, sejmě to je. Vy sejměte ty vzadu. A máte ještě nějakou munici, kanony? Máte. Hele, nechcete se natočit třeba na tuhle stranu? A zautočit? Palte na ně. Tak. Vy palte na ně. Dobře. Paráda. Ty to tady ženeš. Ženě tady. Thorgrim to tam schytává. Náš král. Ke králi! Kde máme nějaký regimenty ještě, sakryš? Vy nežeňte. Tady dostáváme těžce na prd. Na prd. Na ně. Na blízkost, uták, ušíci! Jak je to? F-ko. Útok na blízkost. Thorgrim to přežívá tak nějak. A vy se ženete za nima, což teda je fajn, ale nikomu to nepomůže a už jsme vyhráli. Super. Super. No to je super a je to... Není to úplně super, protože my s tím budeme muset bojovat ještě jednou. Tři král. Zasah? No to ne, už nezasáhneš nic. Všichni přepnout. Tak. A.
Palta? Palta? Ne! Palta na ně. Palta? Palta? Střelci! Ušníci! Nabíj čipky! Pál! Královna Helga, cože? Jsou borci? Jsou borci, no ty mi tam dávali docela těžce. Těžce na zadek, borci. Nic, ukončíme to, tohle nemá cenu. A tohle je rozhodné vítězství. Myslím, že bylo víc těsný, než kolikrát ty těsný vítězství, který máme. Ale jako jo, nebylo to zas tak jednostranný. Kušníci 100, wow, nice, katapult a kanon udělali svoje, hlavně ty troly jsme tam totálně vynulovali. Oni se pak museli vrátit, ty krásou, oni zabili 39, oni se museli vrátit, já jsem je neviděl. Ajajaj, nemůžeme doplňovat, to je škoda. No, problém je, že, no, my pokračujeme v obléhání, takže to je jakoby, je dobrý. Pro nás. Oni nebudou moct obnovit. Neúspěch. Logan Železňák. Jo, na toho, dobře. Thorgrim. Co jste získal, Thorgrime, prosím tě, za zbroj? Vzácná, ty krásu, ty jsi dobrý. Hele, teď ti dáme teda asi tohle. Co úplně nemusíš pohybovat. Výcvik, počet zkušeností za kolo se zvyšuje o dalších 5, wow. Okay. Potřebujeme vylepšit bojové schopnosti jejich. Musíme je spojit. Takhle aspoň. A já nevidím, já stále nevidím jakoby jejich, jak jsou zranění, ale oni by neměli být schopni doplňovat jednotky, že jo, v tomhle případě, kdy my stále obléháme kamenolomnou věž, tam zautočíme, tam není obrana a tam je obrana taky slušná, ty krásu, orčí jezdci na kancích. No počkej, tak je tady ty, no jsou tady hradby, síla hradeb, jo, to je to, že když si dáte posádku, tak tady je to ukázaný, u toho hlavního města, ale u těch vedlejších už není. Přitom tady na tomhle přehledu, tady je. What the fuck. A to je od jedničky tahle chyba. No já přemýšlím, jestli s Kazaranem zapřísáhlým zautočíme na Grimgora. Asi jo? Určitě jo. Vyvalení žalu. Co můžeme vyvalení žalu, tohle. Jo, akorát já chci v černém kragu. Tohle. Takže jsem říkal zbrojnici a pak budeme stavět tohle, inženýrskou dílnu. Ok, takže zbrojnici postavíme jako první teďka. Dobře, hele. No jasně, zase na dosahu. Přemýšlím co s Grimgorem, teda s Grombrindalem, jestli zautočíme na doly. Doly. Tam nic není, že jo? Mohli bychom, to bude rychlý. To bude rychle automatický. 139, to není hezký. Vykrás to obsadit. Vykrademe, obsadíme. Klesne sice poslušnost, ale to úplně asi nevadí. By měl být z dosahu. On by měl být z dosahu. Z Grombrindal má zase bot, ty krásu. Grombrindale, ty to sbíráš, to je neskutečný.
Naprosto nezdolný, ale to potřebuješ prostě. Ty to prostě potřebuješ, chlape, ty seš neskutečně pomalej. Ten munice, zbroj, jenom... To je dobrý. Nic moc jinýho. Máme tohle, dáme. Tak. Do Karas. Vylepšíme do Karas. Vylepšíme do Karas. Vytáhneme. Tyjo, tady budeme, tady to schytáme, tady jsou pustiny, nebo co to tam je? Pustiny, no. My jsme odkryli teďka Grimgorovi tohle. Já nechci odkryt i Dok Karas. Víte co, teoreticky bychom mohli. Kde můžeme... Můžeme sem třeba... Takhle. Dáme přepadový. Tak, teoreticky bychom tam mohli už dosáhnout, no, budeme tak možná, budeme tak na dosah. Nic, jdeme dál, nebudeme nic stavět teďka. Tak šup, tak. Jo, ten jeho agent se přesunul a on se vrací zpátky, ok. Vrací se zpátky, Parchant. Volání do zbraně. Karak Azul vyhlásil vysokým uzlům. No, tak proč ne? To je samozřejmě náš velký spojenec. Úspěch! A on blokoval armádu. A osmička, Storko. Ano, Thorgrim ještě nemá takovou úroveň. Toho zastaví kde jaký goblin. Přepadení bylo odhaleno teda. A neúspěch. Neúspěšně blokoval armádu. Super, technologie. Máme důvod k zášti. Proveď úspěšně pokus o zavraždění. Jo, protože on uspěl proti našemu králi. Spojenci ho vytáhli proti sídlu. Dostali jsme zprávu, že náš spojenec hodlá při nejbližším... Jo, tak teďka Karak Kadrin, teďka zautočí na Gunbat, jo? Hele, Karaku, Kadrine, moje sídlo, jo? Moje sídlo, ok? Táhni. Kisleve. Ne. Who calls? Ne. Vy jste prostě marný, hele. Počkáme si na ty oblíhací ty a pak na ně zautočíme. Takhle by to bylo asi příliš bolestivé. No, já můžu rovnou zautočit na Ekrund. Jehož posádka je velice slabá. To samozřejmě tady bude tragický veřejný pořádek. My tohle uděláme automaticky. Ztráty, ano, podle očekávání. Peněz málo. Ale my to teďka... vyplníme to. To by znamenalo minus 13. Veřejný pořádek. Minus 13 veřejný pořádek s tím, že ho to, že teda pak to musíme ještě zabrat, takže by to bylo obsazení, to znamená, to by bylo ještě horší, ty kráso. No, obsadíme to rovnou asi. Skolderská garda, železní draci, proslulá jednotka, lamači železa, ty kráso.
Dobře mi. Tak, provincie je téměř naše. Ty máš bodík. To by dáme bodík, co to by dáme, čeče. Tak a přesuneš se stále v postavení přepadovým. Ty budeš nahánět Grimgora. Ne, jako přepadovým, ale posuneš se tak, abys ho mohl zaujmout. Gorombrindel má zase bodík, to je prostě borec. Obrana při boji zblízka ti dáme, kámo. Tak, dobře, technologie. Ulala. Zbroj jednotek plus 5 pro trpaslíky se štítem. To je bomba. To se mi líbí. Munice, příjmy. Jasně, jasně. Teď hodně bojujeme, takže to se bude hodit. Železná skála. Co v železné skále? Nic moc, ale čeče. Černým kragu. V černým kragu budeme budovat až tohle, takže ale na to potřebujeme upgrade tohle a na to potřebujeme přebytek 4 a máme přebytek 2, což je strašně málo. Tudíž potřebujeme podpořit růst, ten je tady velice slabý. Úplně nevím, jak podpoříme tady zrovna. Barak dává zbak. Barenské kopce. V baragu dává zbagu. Můžeme postavit leda tohle. Kde jsem to říkal, sakra, že já jsem je chtěl, ale ono je stejně nakonec možná ani nechci ty hraničáře. Tady jsem to chtěl postavit, že jo, přece, protože já ty hraničáře mám. Nebo mám budovu, která to odemyká, ty, kde jsem to stavil, sakra, zase. Tady. Ta zbrojnice. Jo, já už to mám postavený tady, dobrý. Takže takhle. Mountskvík Horn. Teďka úplně není nutný tam stavět nějaký takovýhle opevnění. Barak Davasbak by teda docela i zasloužil nějakou tuhle tu ekonomickou budovu, ale to už jedeme naplno tady. Nevím, čeče, nevím úplně. Železný skále asi postavíme tohle a tady vylepšíme tohle. Tak. Půjdeme dál. Půjdeme dál. A je, Grimgor prochází pozemní chodbou, to bude zajímavé. My jsme vlastně ve válce s nemrtvejma, že jo, tak to je taky zajímavý. Jsem si tak uvědomil, když tam proběhli nahoře v tom seznamu těch frakcí, který zrovna odehrávají kolo. Setkání s novou frakcí, Arachnos. Jsou ale docela daleko, ne přece. Vazumpa uspěl ukázat. Ten vyblokoval tady. A Snorko tentokrát neuspěl. Král se poučil. Zase tam zasekli ten obrázek. Tady ne, ale. Ježiš, to má ty šípy. Wow. Přísný. Veřejný pořádek plus jedna. Super. Zase vylevloval? Ne. Ale Grimgor se usídlil v kamenodolský věži, což je vtipný. A prošel kolem postavení přepadovýho. No, každopádně my jedeme, co? My jedeme obléhat. Tak. Grimgor na nás zase asi zautočí. Schválně, ale to jsem zvědavej, jestli na nás zautočí, protože já si myslím, že ano. Tak, no a teďka my budeme bourat tohle, to nepotřebujeme v Ekrundu.
A... tady dáme level 2. Máme nějaký parešule. Jo. Tady na tohle máme. Valinžal. Kde jsou vůbec ty vysoký uzly? Wow, tady to vlastně pokračuje dál, co? To je nezvyk. Jsem hrál ty, tady jsou. Jak jsem hrál ty zelený kůže v jedničce Warhammeru, tak tam byl konec vlastně. Tady byl takhle konec. Průsmyk smrti byl snad poslední, takhle to bylo useklý. No a ono to takhle pokračuje. Kam jdete? Do Kataru jste došli, ty kráso. Zulový masiv, tady je ta frakce. Počkej, tak to se podíváme ještě. Nemůžeme obchodovat. Škoda, ale můžeme se domluvit na dohodě o neutočení. A to je všechno. Ty Lea, blbci, nechcete, jo? To je váš problém. Ti nebudou chtít, tam se nic nezměnilo. Dobře. Dobře, dobře, dobře. My stále čekáme na dobití teda hory Gunbad. Snad brzy. A teďka dobudeme kamenolouskou věž brzy. No, za 3 kola asi. Ale podle mě příštím kole na nás zautočí, nebo v průběhu příštího kola na nás zautočí... Grimgor. Jako vždycky. No, ale to si necháme někdy na příště, protože teď je to všechno pro dnešek. A já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's playe za Trpajzlíky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.